Jo. Jo, teď už. Točíš? Jíme blbě. Toč ho chvíli, já si to bucuju. Vydrž, Ondro. Držím. Než to zapnu, ten foťák. Ať si nezastrmíš objektiv, ne? To možná jako nahrávka bude stačit. Už stojí. Dobrý, už ho můžeš vypnout. Ještě zastavil. Já nevím, mě blbě takovou točí pro děcka, takovým tomu. Ale to je teda taky blbě. Když jsem šel ze sestřenkou na takovou tu dětskou.